Ahoj. Tady je Sandman za NikoGaming445 a vítám vás u... Nemám přehled kolikátýho, nejspíš 7. partu. Asi našeho let's play na Call of Duty 2. Nebudem to prodlužovat nějak, jdem do hry. Už jsem tohle vlastně jednou, to je natáčí na druhé pokud, protože ten první stál za hovno, úplně jsem tam dal sračky. A to je strašně, jak jsem na to neměl náladu, jen jsem to tak zkoušel. A zjistil jsem, že když to pojedu takovou nějakou normální rychlostí, tak ty dvě mise sfoukneme do 4 hodky. Takže já pak pojedu ještě tu jednu misi. Pojedu teda 3 mise, myslím, že vám to bude snad jedno. A uvidíme, no, jak to tam zvládneme. Tak jo. January, leden, 14. ledna, Libie. 43. Museli jsme se naučit hodně nových věcí, všeho druhu, co se týče tankové války tady v poušti. Skopčáci mají hodně dobrou nebo úžasnou palebnou sílu, ale nemůžou nás vymanévrovat. Naše hlavní taktika je teda dostat se blízko, využít naší vysoké rychlosti a potom je zničen nebo zautočit na ně z blízké vzdálenosti, kde jsou naše zbraně stejně efektivní jako ty jejich. Jakmile je jednou bojiště zahaleno v písku a kouři, právě přichází na čas boj o přežití a ukazují se schopnosti každé posádky a jejich štěstí. Takže pojedeme v tanku. Jo, to jste doufám snad pochopili. Mám tady pitíčko aj. Jo, takže. Movement na VASD, jo, klasika. No má turec, jakože věží otáčíme myškou. No, přejedu. Aha! Co jsem to... Neskoušej. Cože? Já ty sudy z benzíny bych neměl moc přijíždět, co? A vadí, teda věží otáčíme to. A když chcete otáčet celým tankem a myší, tak musíte držet space, vidíte? Teď držím space. Tak. A kulomet střílí automaticky, když vidí ty zmrdy. A střílíme snad. Já jasně. Ještě můžeme používat Bčko, když chceme střílet z dálky, ale... Jak jsem přeložil už na obrazovce tam, jakože deníčku tady kapitána Velše. Nebo kapitána, nebo velitele, nebo nevím koho, prostě toho Velše. Tak ty naše děla nejsou moc efektivní, kurva, už nás mají. Tak ty naše děla nejsou tak účinný na dálku, takže si budu snažit dostat co nejbliž, ale uvidíme, klidně budu odstřelovat. Ale to nám bude furt tady týpek říkat, že máme toto, ale když jsem za ním, vole, aby ses neposral. Že si to tady rozdělení vlastně vidíte na Easy, Fox, Baker, jo, takový klasický, jo, to jsem se, dobrý. Easy, Fox a takhle, prostě tak se jmenují ty jednotky, jo. Tak jo. Budu doufat, že tady nechcípnu. Budu se... Držím. Budu se snažit z boku hlavně. Páč... Jinak to vím už sám ze zkušeností, že tady ty německé tanky, no, panzery, no teď to tady dokonce píše, jsou zepředu, ježiš, no tak ty jsi spomal, ty seš blbec, no, že panzery jsou těžce obrněny zepředu a z boku jsou lehce opancerovány, takže když do, z boku do nich napálíte míně rávně. Vidím. Ještě někdo, au, tyjo, ta. A ještě samozřejmě na prdeli. Ještě někdo? Počkej, tam se někoho nechal. Vezmeme to tady vrchem. Tak, kde jsem tě nechal, ty zmrdy? Jsi někde pode mnou, co? Ježiš, tady seš. Ale jo, já jsem v bezpečí vždycky. Některý, ale fakt nechal maserou, tyhle, au.
Dobře, teď budu se snažit jezdit a střílet. Trefa. Trefil jsem se, ne? No tak. Ty vás jsem křivej. A je to. Ještě jeden. Kde, počkej, to je náš. Ještě Foxa, že? A kde je ten zmrt? Využijeme dalekohled, ne? A je. Asi za tebou, co? Stejně tady moc jiných tanků. Tak jo. Já vím, že se na mě hrdej. Jsem tady vymlátil všechno. Nevím, počítá to někdo, kolik jsem odpadal k tanku. Tak jo. Tak to byla první. Ano, a zase jsem kretén a zase jsem si měřit čas. Kolik je, ale nevidím na to. Dám hodinky. 41, to možná bylo kolik, za 5 minut, tak ne ani. 6 možná. Dobře. Afrika Korp se stahují zpátky do Tripoli, jejich poslední hlavní zásobovací základny v regionu. Naším úkolem je rozbít jejich obranu, nebo rozbít obranu mezi námi a Tripolisem. Vzhledem k, nebo že prostě tady máme hodně zásob od těch skopčáků. Nebo počkat, co blbost. A zničit jim jejich toto, ty zásoby, aby se museli vrátit až do Tunisu. Proto jak my si jsme byli, jsme dostali improvizovanou nebo lepší verzi standardních střel. Ale stejně se musíme dostat blíž k ním, aby jsme měli maximální efekt. Já mám zase, mám cibovou citlivost myši, takže s tím jsem spřed nastavit. Takže tady počkat. To je moc. Jo, tak to už asi vyhovuje. Jasně, jdeme na to. Tak jo, mám můžu šutry před taky, pohodička, no. Tak, budeme se zase držet za Foxama. Delička mám. Ty, já nic nevidím přes ten písek. Jak to, že oni jedou tak na speedovaně a jedu tak pomalu? Zajímavý. A teď... A ne, můžu zatáčet Dčkem, dobrý. Co se tady hraje? Tak. Nestaň... A už je vidím. Ale zaměřit bychom ho zase z boku. Ty vela. Co mi to píše? Binokors. Jo, daleká, že mám použil. Kde je ten zmrd, ale ho nevidím. To je někde? Jen počkat. Jo, aha, toto. To jsou ještě 8,80. Ten si je nevšim. Vole, rakety. Já doufám, že vystřílí ten kulometčík. A že oni jsou křivý jak pat, no tak to je jedno. Jedem. Tady si vyjedem na výšinku. A budeme odstřelovat. Takže tady vidím jednoho. Vedle. Trefa, ještě jedna. Yes. Tam vidím další. Kurva to blbě. Ty nevidím nic. A už ho vidím. Zkusíme zepředu, třeba ustřílíme. Jo. Bude se tady kryt za naším kamarádem. Už leží. Jo, 880 kraši. Proč to není čeho ti moji? Ještě, ne, už ne. Jo, jsem v klidu, počkat.
Aha, to tak. A ještě tam vidím někoho. Tak, už nevidím. No, mě ty tankový mysl nebavil, ale tak. Jako. Já si spíš radši zastřímím pořádně. Jo, oni se budou snažit... Je tady tím, ale jim to zničím. Hej. Co tam nasvičovali? Nazdar. Tam asi měli hodinu aerobiku. Tak vypadalo. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Kam teď? Já pojedu za něma. To bude nejistější. Tam někdo po mně střílí z pušky. No, to si pomůže. Jedem, ne? Kam? Tudy? Co? Doufám, že mám zapalený mikráček. Protože snad jo. Já vždycky dělám audio test, ale... Jejda. A už kup, trefím ho. Ne, no tak. Nebo že ho netrefím. No, to je jedno, má tady tank. Ty, já jsem ho dal na první ranu. Tak to jsem dobrý. A tohle asi nepřejedu. Ne, tak to nepůjde. No jo, teď už jedu. 12. Ne, já to zvládnu. Mlčka, já jsem Fox Free, že vlastně. No jest! Kurva vedle. A to je jedno, já ho ustřílím. Kam teď? Tady? Já vidím, že tady na mě čekáte kucí. To se to hodní. Kurva no. Jo, jsem v pohodě. Tady je ta 880-ka. A u ní. Tam, aha, tady je další, to jsem neviděl. Dopi! No tak. Jo. Ještě někdo někde? Tam zdroje. Já jsem dám. Ještě ta 880, co? Tak, čau. Ne. Co to? Kdo mě střílí odkaď? A ty? Tak už ne, už dostřílel. Super. Tak jo. Vy jste to ví, já jsem... No to bylo 7 minut, tak jo, já si myslím, že jsme utečili 4 hodinky. Takže jdem na to. Tak jo, úspěšně jsme zatlačili do Tunisu. Tak jdem do Tunisu. Ne, neříkejte mi, že se zase stalo, že to spadlo. Já bych se hodně naštval. Ano, stalo se to, co se stalo a to, čeho jsem se bál. Jo, spadlo to. Takže, jdeme na to znova. Takže, už je 10. března, už jsme v Tunisu. A jsme v Tunisu. Museli jsme udělat trošku víc než obvykle v posledních pár dnech, aby jsme se udrželi na pozici v městě Tuane jako Tunis. A počkali na zbytek divize, aby jsme se s nimi jakože chytli nebo se skupili. Nevíme kvůli jakému důvodu, ale vypadá to, že skopčáci
se zbalili a utekli rychle, nebo měli naspěch, protože nechali za sebou všechno možné, v kulomety, nějaký benzín a munici. Že se to, ta situace pro ně musí se zdát už zoufalá, protože když nechávají tady taky materiály jako tohle, to bude celkem zajímavá mise. Outnumbered and outgunned. Dobře, takže tu misi počkat, mám zase tu citlivost jinak, že jo. Ausklub. Počkej, tady se musím stavit citlivost. Asi už mám. Tak jo. Tady mám osvědčenou taktiku teda. A budu mít tady. To jsem nečekal. Nevadí. Trošku padá FPSka. Tyva, to nám budou padat FPS. Tyva, já to si prdel, to jsem si to nedal na veterána, ne snad. A tady si tu citlivost musím zase zvednout, pane bože. Tady jste. Au. To jsou sráči. Doufám, že nehodili sem. Ne, dobře, oni se nedohodili. Jo. Já trošku ujela myš, sorry. Tady s tou myší jezdím všude možně potom z toho. Kolik zbývá ještě? 80, a 80, jo, to máme na procenta jako brání. Ajejda. Ajejda, to vůbec není dobrý, to co se sem žene. Do pytla. Ty jo, tady prostřelil jak elementál. Kulo, oni mi se střelili ten kulomet. A jdu udělat ty zmrdy na střeše tady. A tady chci trošku vidět ty textury, že to je takový starší, tak ty oni se tam nespawnou, kolik jich tam je, bo? Kudy? Ježiši! Tak to jsem nečekal. OK, takže asi padáme. Jo. Je, jsou tam. Tak, takhle horší to půjde. Půjdem po dobru. Proč tam lezeš? Uni. A vypadá to, že jsem byl úspěšný. Čeká, tam mám zase citlivost jinak prostě, to je strašný. Ty jo, demente! A tady chci pro kvůli tobě. A takže zase. Starý dobrý postup, jo. Oddělat ty zmary nahoře. Tady nevidím přes to posraný slunko. A kteří mi utíkají. Tady nevidím přes to slunko, aby... Dobře, vidím. Mám ho. Ještě půjde, že mám snad všechny. A tam už vidím něco, ještě nějakou čapku. Trfím. O, oh, ostrostřelec. To jo, teď jsem ho trefil. Ne. To je sráč. Čau.
Tak, a je klid. Nebo ještě ne? To je taky, myslím, v traileru oficiálním. A teď začne zábava. Johohoho. Ty vole. Ale samozřejmě taky strašně lehký zdechnout, jo? Tady budou na nás chodit sami panzeršreci. A tady ten dialog mezi tím Pricem a McGregorem bude hodně dobrý. Doufám, že tomu aspoň rozumíte, to není zase tak strašný, abyste tomu nerozuměli, jo. A jo, dobře, kudy. Kam jedeme? To pytla. Jak vidíte vpravo, tak se nám to může přehrát a je... Kde? Jo. Ty vole, je tady nějak moc, hej. Čeče. Nazdar, kucí. Au, šku. Takže tady, aha, už já jsem si nevšiml. Tank? Kurva. Zde ty hlášky tady v té misi jsou úplně zabíjat. A, oh, pardon, teď jsem trošku prošel do mikráku. Ty hlášky v téhle misi jsou fakt hodně dobrý. A ještě se protože vám to říká, já mám dobře na veteranu, už vám ani neříká, kde ten pan ze Shrek jede. Tyjo, trošku se nám to kouše. Ej, do další. Další. Nemůžu se trefit. No vole, tak jako... To zase nedá zamířit. Ty vole. Ty vole, to se nedá. Já se, dobře, musím na to počkat, takticky. Musím se otočit s ním. Jo. Odkaď, kdo na mě vystřelil? Ty vole, ale já to tady nemůžu tak failovat. Jak to, že ho to nesundá prostě toho čuráka? Dej, co to je, ale... To není možný, vole. Dobře, v klidu. Necháme to otočit. Kdyby se to samozřejmě tak nesekalo teda. Hej, můžete mi říct, co to je? Já střílím do sloupu za ním a on se za tím sloupem stová ani se mu... v klidu, jsme v kotku. Já už mi tady nechci schcípnout znovu. Já musím zničit toto. No tak, super. Sráči. Tak střílím co kanonu, tak padají FPS jak prase. To je strašný, to je strašný. Tak se to trošku protáhne, no nevadí, nevadí. Co, co Paulička? Vypadá to tak. Ty s tím se nedá mířit. No kdybych na něho viděl. Dobře, teď se... Ty vole. Au, oh, to pitla. Bože, to se cuká strašně tam, již jak to... On strašně rychle zatáčí, boje. To je úplně otřesný, ale... To než se vrátíte zpátky do té rovné polohy, když on zatočí, chudva. Úspěch, ty vole, já jsem už rychle odsaď pryč. To je to prošpikovaný náckama.
Aha, tak to se asi neodejdeme už. Ty fale. Já, jestli se nepletu, tak tady bude zase. Už prostě s tím... Ah, dobře. Můžete mi říct, jak to přežil tohle? Dejme tomu, dobře. Tak dobře jsme je nabrali. A! Oh, tak to vypadá, že jsme skončili asi. Dál jdem po svých. Tak jdem po svých, no. Ještě tady někdo dojel. A konečně moje zbraně. Tak to nejhorší, já zdravím. Proč mi tak blbne ten zvuk? Kde? Kam mám jít? To vás zdrháme fakt rychle. Nemůžu to zpřeskočit. Sorry, mám gramlavý nohy asi, no asi. Co tam zkoušíš? Do pytla. Se snažím soustředit, jo, takže teď chvilku jsem trošku ticho, ale jako... Dobře, slyšíte na tom přízvuku, že to fakt Brit. Telefon máš? Ty vole! Kolik jich je? Tak lehni. Tak, klepe se to. Tak to by nešlo. Do. Tak. Padá na dosaď? Jo, tady, do posledního vlaku. Teda vlaku, vole. Nákladňáku. Tak jdem? Já si myslím. Tak jo, to by jsme měli. Uvidíme pak, jak dlouho to vyjde, abych si byl tak tu půlhočku, no. Tak jo, tak samozřejmě, jako vždycky, díky samozřejmě za zhlédnutí, díky za každý like, za každý koment, cokoliv dá potěšení, odběr, sdílení, cokoliv. A těším se na vás u dalšího partu a u další videí. Takže zatím čus.